Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100. Početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 12, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat písemné, ale co? Písemné sčítání. Není zde žádné znaménko, čili tady na tom řádku budeme sčítat. A když sčítáme písemně, tak říkáme plus. Tak. Začínáme od jednotek a ze spoda nahoru. 8 plus 7 rovná se 15. Pozor, 15 to jsou dvě čísla, takže jenom jednotky zapíšeme a desítku si napíšeme tady malou, možná, že už to nepotřebujete, ale v každém případě si ji dejte sem k desítkám a dopočítáme desítky. 1 plus 3 rovná se 4. Výsledek 45. Druhý příklad. Zase ze zadu od jednotek 0 plus 4 rovná se 4. Tam problém žádný není. 3 plus 2 rovná se 5. Tak tady jsme nic nemuseli k jedno, od jednotek k desítkám. Připočítávat zkusíme ještě jeden příklad. 9. Plus 6, pozor, 15. Napíši 5, do jednotek 1, 1 desítku připočítám k desítkám. 1 plus 4 rovná se 5. A ještě jeden příklad. 2 plus 9 rovná se 11, jednotku, desítku k desítkám, 1 plus 3 rovná se 4. Tak, to byla ukázka sčítání. Podíváme se dál. Tady vidím znamenko. Minus. Čili budeme odčítat. A u odčítání říkáme a kolik je. Tak, jdeme na to. 6 a kolik je pět? No tak to ne, to nejde. Vždycky musíme dopočítávat k vyššímu číslu. Pětka je menší než šest, takže si musím počít. Počím si desítku a už to vypadá lépe. Šest a kolik je patnáct? A devět je patnáct. A protože Vím, že vždycky, když si něco půjčím, musím to vrátit. Takže tady jsem si půjčil desítku, vrátím k desítkám a znovu dopočítávám. Jedna a kolik je čtyři? Tři. Výborně. Výsledek 39. Druhý příklad. 0 a kolik je čtyři. Nic si nemusím půjčovat. Čtyřka je vyšší číslo, takže 0. A kolik je čtyři? Čtyři bez problému. 3 a kolik je 5 a 2 také bez problému. Ještě další příklad. 9 a kolik je 9? 0. No tady je jakoby 0 a kolik je 3? 3. U sčítání jsme počítali čtyři příklady, tak tady Uděláme také tak. Sedm a kolik je jedna? Nejde. Ale když si půjčíme desítku. Sedm a kolik je jedenáct? Čtyři. Desítku vrátíme. Jedna a kolik je? Čtyři. Tři. Takže u odčítání pozor na to, kdy si půjčujete a kdy ne. Podíváme se na poslední řádek. A pozor. Do tohohle řádku, když se pustíte, tak si dejte pozor, jestli budete sčítat nebo odčítat. V příkladu nic není, žádné znamenko tady vepředu, budete sčítat. Je zde minus, odčítáte. Tady chybí šipka, ale nevadí. Tady nic není, sčítáte, ale odčítáte, sčítáte, odčítáte. Když si uvědomíte, kterou operaci budete provádět, jestli sčítání nebo odčítání, potom si uvědomte, co budete říkat. U sčítání obyčejné plus, u odčítání a kolik je. U obou příklad, druhů příkladu počítáte vždy ze spoda nahoru. Jasné? Jasné. A také ještě odzadu do předu, od jednotek k desítkám. Všechno je tady poznačené, tak já si myslím, že už to neděláte poprvé, jenom si vždy uvědomte, co budete dělat a v jakém pořadí. Dejte se do práce, držím vám palce.